Ahoj kamarádi, chtěl bych se s váma o něco podělit. Asi před půl rokem mi na pravý noze začal la trombóza v žíle, protože jsem hrál fotbal s klukama a měl jsem tam prostě nějaký úraz, kopli mě, a tak se mi to tam zanítilo a měl jsem tam zánět. A ucpaly se mi tam nějaký cévy. Tak jsem dostal tyhle ty léky, ten Telexer, jo, na rozpouštění krve. Jsou to takovýhle tobolky. Takhle to vypadá. A už od začátku jsem ty tobolky, ty plastový, nechtěl jíst, tak jsem si tohle vždycky rozebral, vysypal jsem si z toho ty kuličky a dneska ráno u snídaně jsem tuhle tu tobolku vzal a hodil jsem ji tady do skleničky. Ta se rozpustila, tato bolka, to se nám rozpustí v břiše. A pak jsem si vzal takhle magnety, spojil jsem si jich, aby to bylo silnější a přiložil jsem to k té skleničce. Teď se podívejte, co se tam děje. V té skleničce to vypadá, že je grafen. Vidíte to, jak se to zatím pohybuje? Takže ten nápis, jo, vidíte to, jo, jak ten magnet funguje, jak se to tady otáčí. Jo, když to dám na druhou stranu, tak to zase pojede na druhou k tomu. Takže se to k tomu zase přibližuje. Když bych jel zase dál, tak za chvíli to zase k tomu připlave. A tady se podívejte na tuto tobolku a tam má tady nápis. Takže ten nápis je grafenový. Takže já jsem si to rozebral, tam jsou takový malý bílý kuličky, ty jsem zkusil taky na magnet a to se nepřibližovalo k tomu, jo, vůbec. Ale tady ten nápis, tak podívejte, co je v té skleničce. Takže tohleto do nás takhle hrnou. A půl roku to jim, jo, skoro. Tak kolik to mám, dvě tabletky denně, tak kolik toho grafenu už bych měl v sobě. Tak možná už bych dneska bojoval s nějakým infarktem nebo s nějakou mozkovou mrtvicí. Takže, kamarádi, otevřeme oči a posílejme dál toto video. Ahoj.